Tak Eňo, první vystoupení na mistrovství světa v dálkovém plavání máš za sebou, 41. místo na olympijské desítce. Jak bys si zhodnotila svoje vystoupení? Tak spokojená s tím moc nejsem, nějak mi ten závod nevyšel. Vůbec vlastně nemám moc přehled, co se při tom závodě dělo. Vlastně výsledek jsem se dozvěděla až cíli a celou dobu jsem moc nevěděla, jak na tom jsem nebo jak se pohybuju. I prý na začátku jsem byla docela dobře, tak o tom jsem taky nevěděla. Bylo to takový jako v těch vlnách hodně nepřehledný. A mám pocit, že jsem vypila do půlku moře. A moje další otázka právě byla, jestli ti hrozně povedl start, nebo vypadalo to velice dobře, velice nadějně na začátku. Že na poslední mistrovství světa, takže jsem do té první pětistovky dala všechno, co jsem měla a snažila jsem se dostat co nejvíc dopředu, to šlo. Se mi to celkem povedlo, viděla jsem kolem sebe spoustu čepiček, spoustu vln a nevěděla jsem až doteď, jak to vlastně bylo. Super, moc díky a přeju hodně štěstí na pětikiláku a ve štafetě. Děkuji.